Takže čus, jmenuji se Hacker Woman, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. Tady v tom videu si tak nějak řekneme něco o herních platformách. Začal bych tím, že bych to rozdělil do tří kategorií, přičemž první by byla počítač, další kategorie by byly konzole, jako je Xbox One a PlayStation 4, no a na třetím místě, v podstatě v úzovkách místě, by byly handheld zařízení, jako jsou tablety, Nintendo DS a tak dále a tak dále. U počítače bych začal tou větou, že některý lidi říkají, že počítače nemají budoucnost, že hraní na počítačích není budoucnost hraní her. Což si myslím, že je blbost. Ano, sice některý vývojáři už úplně kašlou na jakoukoliv optimalizaci, co se týče počítače, protože prostě proč to sakra optimalizovat, když si to koupí nějakých 20 000 lidí, když na konzoli si to koupí nějakých 400 000 lidí, dám příklad. Cílovou skupinou vývojářů už jsou dneska konzole, protože to je vlastně jejich většinový trh. Když vydají třeba novýho Assassina na konzole, tak si to koupí nějakých 400 000 lidí, zatímco na počítače si to koupí nějakých 20 000 lidí. Takže asi hádáte, proč zrovna ten počítač úplně jako nedbají, že tam bude nějaká super optimalizace a tak dále. Další věc je ta, že některé hry už se úplně přestaly vyrábět na počítače. Dám příklad sportovní hry. Upozorňuji, že nevím, jak je to s NBA, s Tiger Woods, s golfem, s tenisem, s Fifou. Vím akorát, že NHLko už se nedělá na počítače. Poslední, já nevím, asi 3-4 díly nejsou vydaný na počítače. Protože už to právě nikdo asi nekupuje, zhruba tak nějak odhaduju. Prostě ty hry už se pomalu, opravdu pomalu, ale jistě přestávají dělat na počítače. Z toho důvodu, že ta prodejnost těch her právě není tak vysoká, jako právě na konzolích. Ale abych počítač jenom nekřivdil, tak počítač má něco, co konzole mít nikdy nebudou. A to je Dota, LoLko, Counter-Strike Global Offensive. Jo, jasně, Counter-Strike Global Offensive je na konzolí, ale tam nefunguje tak dobře, jako třeba právě funguje na konzolích Call of Duty. Takže z toho důvodu Counter-Strike Global Offensive je spíš výhradou počítače než čehokoliv jinýho. Takže kvůli tady tím věcím, jako jsou strategie, Dota, LoLko, CSko a tak dále, si myslím, že hraní na počítači nikdy neumře. Akorát se spíš přestanou dělat ty AAA tituly po nějaký době, třeba za 10 let, jako je třeba Assassin's Creed, Batman a tak dále, protože ta prodejnost bude nižší a nižší, tak se možná přestanou dělat právě ty AAA tituly na počítače, nebo se budou dělat, ale s hroznou optimalizací. A ještě můžete argumentovat jako hej, my máme na počítači 4K rozlišení, Full HD textury, o jednu víc barev a tak dále a tak dále. Jo, což je sice fajn a je to pěkný, hezky se na to kouká, ale to vám bohužel nezvýší prodejnost té samotné hry. No a teď se konečně dostáváme ke konzolím. Tady těch lidí, co tvrdí, že konzole nemají budoucnost, je daleko víc. A z části si myslím, že mají pravdu, protože konzole na té bázi, jako fungují dneska, si myslím, že budoucnost moc nemají. Že postupem času se to prostě stane tak, že veškerý výkon vlastně na sebe ponese cloud. Už vy za 10-15 let dostanete prostě nějakou krabičku, ovladač a do té krabičky vám bude ta hra prostě streamovaná. Jako je to udělaný z Xbox One na Windows 10. Vy vlastně z Xboxu streamujete hru na Windows 10. Takže takhle si myslím, že nějak do budoucna ty konzole prostě budou vypadat. Tohle si myslím, že je budoucnost konzolí, že takhle nějak prostě by asi za 10-15 let mohly vypadat konzole. No a poslední kategorie jsou handheld zařízení. Tady si myslím, že handheld zařízení určitě budoucnost mají, protože lidi se furt budou nudit v čekárnách u doktora, v autobuse a tak dále. Prostě handheld zařízení budoucnost určitě mají. A myslím si, že v některých případech, co se týče ovládání, se můžou rovnat i počítači. Třeba strategie se na dotykovém displeji hrajou vážně hodně dobře. Upřímně na mobilu nehrajou v podstatě nic jiného než strategie. Strategie na dotykovém zařízení jsou vážně opravdu hustý. Zvlášť když máte nějaký větší displej, tak si to užijete víc. Tudíž si myslím, že budoucnost strategií je právě v tabletech a v počítačích. Takže abych to tak nějak uzavřel, myslím si, že všechny herní platformy, které fungují dneska, budou fungovat i v následujících 10-15 letech. Možná trošku jiný podobě, než jsou teď, ale fungovat budou. A budoucnost tyhle ty platformy určitě mají. Budoucnost mají kvůli tomu, jak se právě hrajou a na jaký bázi fungují. Takže to je asi tak všechno z tady toho videa. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, bla bla bla. Svůj názor tady na to, když tak napište do komentářů, mějte se hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.